Tak ještě jednou všichni vás zdravím. S dovolením se na začátek ještě budu chvíli modlit. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to, že nám žehnáš a že nám teď budeš žehnat i skrze své slovo, pane, tak tě prosíme, aby pro nás bylo živé, mocné, aby jako ten dvojsečný meč přicházelo až na to rozhraní duše a ducha, jak je napsáno v písmu, aby rozlišovalo to, co je tvé a co není tvé. A prosím tě, aby v nás vybudovalo dobré dílo, aby si nás dneska, pane, zase trochu víc, pane, připodobnil tobě samému, pane, do té tvé svatosti, aby si nás nějakým způsobem vtáhl a přiblížil si nám své plány, záměry s námi. Amen. Tak, nevím, jestli to sledujete, ale od začátku až do této chvíle to pořád bylo hodně o dětech a o mládeži, což je naprosto super. Já to miluju, když sbor žije a žije nejenom pro, mám vás všechny rád samozřejmě, ale že nejenom pro ty, kteří chodí desítky let do sboru, ale že pro ty, kteří přicházejí, ať už přicházejí na svět teprve jako novorozeňata, nebo přicházejí jako děti, mládežníci, přicházejí ze světa, anebo třeba z křesťanských rodin, ale rozhodují se pro Pána Ježíše Krista a teprve začínají tu svoji duchovní cestu. To je úžasná věc. Ale dneska, aby jsme to trošku vyvážili, tak budeme mluvit o vdovách. Jo? Tak, aby jsme to měli věkově, genderově vyvážené. Přečteme si jeden příběh, který je asi jeden z nejkratších, možná úplně nejkratších příběhů, jaký máme zaznamenané v evangeliích. Můžete si otevřít Lukáše 21. kapitolu, první čtyři verše. Lukášovo evangelium, kapitola 21, verše 1 až 4. Když vzhlédl, tedy pán Ježíš, když vzhlédl, uviděl, jak bohatí vhazují své dary do pokladnice. Uviděl také jednu chudou vdovu, jak tam hází dvě drobné mince. A řekl, vpravdě vám pravím, že tato chudá vdova hodila víc než všichni ostatní. Neboť ti všichni vhodili k božím darům ze svého přebytku. Tato však vhodila ze svého nedostatku celé svoje živobytí. Abych vás trošku uvedl do té situace, v jaké se nacházíme, tak tato událost se stala v jeruzalémském chrámě, v Hospodinově chrámě, tak jak ho přebudoval krátce předtím tehdejší panovník Herodes Veliký. A stala se v části chrámu, která se nazývá nádvoří žen. Nevím, jestli jste někdy viděli nějaký model nebo schéma půdorys, jak tenkrát ten chrám vypadal, ale tehdejší Hospodinův chrám byl hodně odlišný od toho, co my si dneska zpravidla představíme pod pojmem chrám nebo kostel. Ten chrám, vlastně tu největší část chrámu, tvořila takzvaná nádvoří. Když jste přišli na chrámovou půdu, tak to první, do čeho jste vstoupili, bylo nádvoří pohanů. Bylo to nádvoří, byl to prostor otevřený, bylo to vnější nádvoří, kde mohli přistupovat všichni lidé bez ohledu na to, jestli to byli Izraelci nebo to byli pohané. Právě v tom nádvoří pohanů se odehrává řada příběhů, o kterých čtete v evangeliích nebo případně třeba i ve skutcích apoštolů. V nádvoří pohanů totiž byly ta sloupořadí, včetně Šalamounova sloupoví, a na tomto místě vyučovali zákonníci, farizeové. Pán Ježíš se tam setkával s těmi, kteří mu chtěli naslouchat. Máme napsáno ve skutcích, že na tomto místě se scházela také prvotní církev, potom, co přijela Ducha Svatého, tak se scházela vlastně tady v tom nádvoří pohanů, v tom sloupoví. A také na tomto místě v nádvoří pohanů byly ty místa, kde probíhaly trhy. Znáte ten příběh, kdy pán Ježíš si upletl bič a vyhnal ty trhovce s tama a vynadal jim, že z toho chrámu udělali peleš lotrovskou, jak říká kralická Bible. A na tom místě vlastně se prodávala obětní zvířata a byly tam takové ty tehdejší směnárny, kantory, místa, kde se směňovaly peníze z různých částí světa za ty, které platili, bylo možné jimi platit v Jeruzalémě. Takže to bylo to nádvoří pohanů. Za nádvořím pohanů byla mříž
a prostřednictvím brány, která tam byla, se vstupovalo právě do nádvoří žen. Nádvoří žen nebylo nádvoří pro ženy, ale bylo to nádvoří i pro ženy. To znamená, to byl prostor, kde už nesměli pohané, dokonce tam byly cedule, několika jazyčné cedule, které varovaly, aby pohan nepřekročil tu hranici, nevstoupil do toho prostoru nádvoří žen pod hrozbou trestu smrti, respektive bylo tam napsáno, že žádný pohan, který překročí tu hranici, si nemůže už být jist svým životem a nikdo mu nezaručuje, že ho tam neukamenují. Takže tam začínalo to nádvoří žen. Za ním bylo zase další nádvoří, tam už mohli jenom muži, takže to bylo nádvoří mužů. Za ním bylo další nádvoří, to bylo nádvoří kněží, kde už mohli jenom kněží, levité, ale za určitých okolností při některých svátcích tam mohli i muži, kteří nebyli kněžími. A teprve uprostřed toho nádvoří kněží se nacházela ta vlastní budova svatyně, ve které bylo to, co víme, že svícen, sedmý ramený stůl pro překladné chleby, třeba kadidlový oltář. A uvnitř té svatyně ještě byl další prostor, a to byla svatyně svatých, ve které teda původně byla archa umluvy v době, kdy se odehrává ten náš příběh, jak už tam nebyla, protože ji se ztratila během babylonských válek. Takže vidíte, že to poměrně složitý komplex, jo? Takové, možná trošku, jestli jste znali za času sovětské éry matriošky, jo? Takové ty figurky, byla velká figurka, má menší, v tom ještě menší, ještě menší, ještě menší. Takhle nějak fungoval jeruzalémský chrám, jo? Velký prostor, menší prostor, ještě menší prostor, ještě menší prostor, svatyně a v tom ještě svatyně svatých. A na tom nádvoří žen, o kterém teda se dneska bavíme, stálo 13 pokladnic. Nebyla tam jenom jedna, jak možná by na první pohled vysvítalo tady z toho příběhu. Bylo tam 13 pokladnic, byly to vlastně takové trubicovité nádoby s takovými nálevkovitými otvory a do nich se házely mince. A z těch dvou podání vlastně tady toho příběhu, protože nejenom Lukáš, ale taky Markovo evangelium se zmiňuje tady o tom příběhu, poznáváme, že pán Ježíš přišel vlastně na to nádvoří žen, sedl si proti těm pokladnicím, nebo proti některé z nich, sedl si na zem a sledoval ty lidi, kteří tam přinášeli svoje dary. A máme tady napsáno, že tam chodila spousta lidí a velmi bohatých. Je tam napsáno, že dávali velké obnosy do těch pokladnic. Ale to, co pána Ježíše zaujalo, byl úplně někdo jiný. Byla to nějaká žena, vdova, která tam přichází. Vdovy v té době byly taková velmi ohrožená, jaksi ekonomicky i sociálně, velmi ohrožená skupina lidí. Víte, to nebylo jako dnes, kdy mají důchody, nějakou jistotu, nějakého sociálního příjmu, ale tenkrát vdova, když přišla o svého muže, tak vlastně byla ohrožena sama její existence, protože zpravidla to byli muži, kteří vydělávali peníze, ať už to byli řemeslníci, nebo to byli zemědělci, nebo to byli obchodníci, ženy se staraly o domácnost a v okamžiku, kdy ta žena přišla o svého muže, tak vlastně ztratila zdroj příjmu, zdroj živobytí. A tak když čtete třeba Starý zákon, tak na mnoha místech ten systém Mojžíšových vlastně přikázání a zakázání hovoří o tom, že třeba na tyto vdovy, stejně třeba taky na sirotky, případně na cizince, tedy imigranty, je třeba myslet a je třeba nějakým způsobem podporovat. Takže Starý zákon ustanovuje nějaká pravidla, která měla vdovám tu situaci usnadnit. Mohli za určitých okolností dostat část desátků, mohli paběrkovat na polích, na vinicích, nazbírat si vlastně na cizím poli nějaké jídlo a byly další nějaká pravidla. Hodně se kladl důraz na to, aby vdova měla stejná práva jako kterýkoliv jiný člověk, to znamená, aby nebyly upřeny pro její chudobu a její nízké sociální postavení, aby nebyla upřena její práva a podobně. Nicméně úplně v praxi to tak dobře jako nefungovalo a je zajímavé, zase když jste se podívali do toho Lukáše, tak vlastně ty verše, poslední verše předchozí kapitoly hovoří o tom, že pán Ježíš napomíná farizeje a napomíná je právě za to, jak se chovali zle k vdovám. Mělo to takovou zástěrku duchovní, kdy vlastně ti farizové přicházeli do domu vdov a tam se modlili.
neznáme úplně přesně ten kontext, jako o co přesně tam šlo, ale vyplývá z toho, že vlastně se nechali živit těmi vdovami. Takže ten farizeus, ten zbožný člověk, pod jakýmsi úmyslem možná se modlit za tu vdovu nebo její pozůstalé, nevíme přesně, jak to fungovalo, tak vlastně se tam nastěhoval nebo chodil tam pravidelně a nechal se živit tou vdovou. Pán Ježíš za to ty farizeje napomíná. A taky možná víte, že jedna z prvních věcí, které udělala církev po tom, co vznikla, co na ní sestoupil Duch Svatý, vznikla církev, jedna z prvních věcí byla, že začala sloužit vdovám. Jo? Vlastně apoštol Pavel o tom taky píše, že dokonce církev vytvořila takový, jako dneska bychom řekli, diakonický nebo charitativní systém služby, kde bylo přesně stanoveno, kdo může být považován za vdovu hodnou podpory církve. Nebylo to tak, že každá žena, která přišla o svého muže, tak automaticky bude dostávat nějakou sociální pomoc, ale bylo přesně stanoveno, jaký musí mít minimální věk, v jaké musí být sociální situaci, respektive třeba nebyly podporovány vdovy, které měly děti, vydělečně činné děti, protože se považovalo za to, že rodina se má postarat především o toho seniora nebo o tu vdovu. Ale pokud ta žena neměla někoho z rodiny, kdo by byl schopen podporovat a přesáhla ten věk 60 let, tak vlastně byla zařazena do seznamu vdov a církev se o něj starala, aby netrpěli hlady, aby měli všecko, co potřebují pro svůj život. A tady nám přichází nějaká vdova a když se podíváme na ten příběh, tak vidíme, že byla opravdu v hodně mizerné situaci. Protože pán Ježíš tam říká, že dala do té pokladnice vše, co měla. A mluví se tam o dvou penízcích, což v překladu z řečtiny tam je uvedena měna, která se jmenovala lepton, čili on tam hodila dvě lepta. A to byla nejmenší mince, jaká v té době existovala. Nebyla mince s nižší hodnotou. A já jsem to tak zkoušel spočítat, kolik asi teda ty dvě lepta představovaly. Tak jsem si udělal při přípravě kázání takovou matematickou vložku, protože ono se ví, že minule, jestli si vzpomínáte, jsme mluvili o jednom denáru, jeden denár jako taková standardní mzda dělníka, čili průměrná jednodenní mzda dělníka byl denár, a denár obsahoval 128 těchto lept. No, jeden denár rovná se 128 lept, nebo leptonů. Když byste si to zkusili s kalkulačkou spočítat a odhadli byste nějakou mzdu dělníka dnešního, jakože tam zda samozřejmě má poměrně široké spektrum, protože jsou dělníci hodně mizerně placení, mají minimální mzdu a jsou taky dělníci, kteří třeba ve Škodovce, že, na Doboleslavské, vydělávají určitě podstatně víc než já třeba. Tak to spektrum je široké, ale když si to nějak jako zkusíte nějak zprůměrovat, odhadnout a přepočítat, tak mi vlastně vyšlo, že dneska by ta hodnota toho jednoho leptonu byla nějakých 6 až 10 korun. Čili ta žena tam hodila dvě lepta, čili řekněme 12 až 20 korun. To bylo celé její jmění. Neměla víc. A pán Ježíš v třetím verši říkal: vpravdě vám pravím, že tato chudá vdova hodila víc než všichni ostatní. Proč? Proč to pán Ježíš takto vidí, že tato chudá vdova dala víc než všichni ostatní? A odpověď je ve čtvrtém verši: nebo tito všichni vhodili k božím darům ze svého přebytku. A to slovo, které je tady použito, které je tady do češtiny přeloženo jako přebytek, je slovo, které se dá se to přijít jako nadbytek nebo tak jako zbytek. Něco, co nepotřebujete, protože už sami máte všeho dost. To slovo je tady vlastně v tom originálním textu v řečtině použito. To znamená, že to, co tam ti lidé dávali, ve skutečnosti nebyla oběť. Oni tam dávali něco, co už jim k ničemu nebylo. Mohly to být velké částky, ale pořád jim zůstalo tak ohromné bohatství, že vlastně oni vlastně ve skutečnosti to nějak jako nebolelo. Když bychom si to tak představili, tak možná si představte nedělní oběd, děláte řízky. Máte někdo naplánované řízky na dnešek?
ne? Jsme měli včera. Tak nedělní oběd s řízkama. Hospodyně udělá spoustu řízku, plný hrnec, a teď to tam máte na stole v nějaké termomíse nebo v tom hrnci, a teď tam sedí ta rodinka a každý dostává řízek a všem chutnají, tak si dá ještě druhý řízek a takový ti schopní si dá ještě třetí řízek. Jo? A když se dojí a všichni mají plná bříška, že už mají problém vstát, odkutálet se od toho stolu, tak v tom hrnci pořád ještě zbyde jeden řízek. A nikdo už ho nechce. Všichni jsou tak plní, že už ho nemají kam dát. Tak ho dáte sousedům. A sousedí mají radost, mají řízek, je to dobrý skutek, mohli jste ho hodit do koše třeba, že? Dáte ho sousedům. No ale v podstatě vás to nějak nebolelo, že? Protože vy jste ho stejně už neměli kam strčit. A toto byly dary těch lidí, kteří tam chodili, které pán Ježíš pozoroval. Lidé, kteří už měli tolik dost, že bez nějakého, že by to nějak bolelo, že by to nějak trápilo, že by se o něco ochudili, tak byli schopni dát i poměrně velké částky do těch 13 pokladnic na tom nádvoří žen. Ta vdova ve skutečnosti dala, jak je tady napsáno, všechno, co měla. Celé svoje jmění, celé svoje živobytí. Víte, když nad tím přemýšlíte, tak ona vlastně jednala naprosto nerozumně. Jo? Představte si, zkuste si to představit v reále, že by třeba tady někdo přišel v církvi, třeba na staršostvo by k nám přišel člověk a řekl, rozhodl jsem se, že dám Bohu a do církve celé svoje jmění. Prodám dům, auto, zahradu, přestěhuju se do nějaké garsonky, víc nepotřebuju, všecko dám církvi. Myslím, že bychom jako starší velmi, velmi jaksi ho přesvědčovali, aby to nedělal. Jo? Protože bychom měli obavu, že je to nějaký unáhlený čin, že je to nějaký úlet, nějaký náboženský úlet, nějaká náboženská naivita. A že ten člověk možná za měsíc zjistí, do jakého stavu se díky tomu daru dostal a pak to svalí na církev, bude to chtít třeba zpátky. Jo? Byli takový lidé, nevím, jestli tady v Třinci, ale byli v Praze takový lidé, kteří dali kde co a pak o tom psali články do novin, jak to z nich církev vyždímala a podobně. Ta vdova sama od sebe dala všechno, co měla, celé své živobytí. Bez jistoty, co bude zítra jíst. Víte, dneska, když člověk něco dá, tak pořád má jakous takovou zjistotu, že se o něj někdo nakonec postará. Víte? Protože dostane ten důchod, když ne dneska, tak zítra nebo za týden, nebo si může přijít na příslušný úřad pro dávky hmotné nouzy. A když už je hodně zlé, tak může jít na polívku do armády spásy, nebo tady v třineckém kontextu do šance podaná ruka. Aspoň si zahřeje trošku to bříško. Ale ta žena, když dala všechno, co měla, tak se zřekla jakékoliv jistoty, že bude mít zítra co jíst. Když byla odkázaná jenom na milodary, možná na žebrání, nevíme. Ale zbavila se jakékoliv jistoty, že bude mít něco, na základě čeho bude moct dál normálně nějak fungovat, nějak žít. Kdybychom se podívali do toho řeckého textu, tak tam, kde ve 4. verši je napsáno, že dala celé svoje živobytí, tak to živobytí, tam je použito řecké slovo bios. Bios v podstatě znamená život. Jo? To slovo doslovně znamená život. Řeština má pro život ještě jeden termín, který je v Bibli mnohem častěji, zoe. To jste možná slyšeli. Co je život jako existence. Existence prostě živého tvora. Když se čte o to, že někdo přišel o život, nebo že máme věčný život, tak tam je vždycky to zoe. Ale na několika málo místech v Novém zákoně je tady to bios, a to bios znamená život v jeho vnějších projevech, v jeho podstatě. Ten bios vlastně znamená váš majetek, jmění, kterým disponujete, ale taky třeba vaše záměry. Záliby, hodnoty, cíle, vztahy, existence, plány. Prostě to, co tvoří váš život, to, co vlastně lidé kolem vás můžou pozorovat, co vidí na vašem jednání, vašem směřování, vašem životním stylu.
A tajemství toho příběhu je v tom, že ta žena, když vházelovala ty dvě lepta do té chrámové pokladnice, tak mohla být buď naprosto šílená, ekonomicky nenormální, nemoudrá, prostě udělala něco, co by žádný člověk, který má, když ne všech pět, tak aspoň všechny čtyři pohromadě, tak by prostě neudělal. A nebo to byla žena, která celý svůj bios, celé své živobytí, všechno, co měla, vědomě odevzdala do Božích rukou. Žena, která se stala závislá na Hospodinu. Žena, která si nic neponechala ve své vlastní vůli, ve své vlastní moci. Když nad tím přemýšlím, tak ta žena je pro mě obrovskou výzvou. Protože zkuste přemýšlet každý sám nad sebou, jak často Bohu dáváme i tak, že si tím něco odepřeme, a jak často Bohu dáváme prostě ze svého nadbytku to, co už nepotřebujeme. A nejde jenom o peníze. Protože ten bios netvoří jenom naše bankovní konto, nebo náš dům, naše zahrada, naše auto, ale tvoří to taky náš čas. Tvoří to naši sílu, naši energii. A když ta žena dala s těmi dvěmi lepty do té chrámové pokladnice celou svoji existenci, tak Bohu odevzdala úplně všechno, protože v tu chvíli byla naprosto závislá na Boží milosti, na Božím požehnání. Ten příběh odhaluje jeden z takových principů Božího království. V Božím království se hodnota darů neposuzuje podle jejich objemu. Přemýšleli jste někdy nad tím? Hodnota darů pro Boží království se neposuzuje Boží optikou podle objemu. Nehodnotí se v počtu dolarů, zlotých, korun, nebo třeba v minutách, hodinách, vteřinách, ani v kaloriích nebo kilojoulech, nebo jak se to dnes počítá. Hodnota Božích darů, hodnota daru Bohu, se měří tím, kolik procent ze tvého života to je. Protože můžeš Bohu dát ohromné věci, ohromnou část tvého života, tvých materiálních statků, a přece to pořád jsou jenom zbylé řízky od oběda. Protože pořád ještě zbývá spoustu věcí pro nás samotné. A myslím si, že jako křesťané někdy nechápeme, o co v Božím království vlastně jde. Já jsem se opakovaně setkával třeba s lidmi, kteří za mnou přicházeli s dotazem, jak je to z desátky, jo? Tedy dávání 10% z příjmu na Boží dílo. A přicházeli lidé a ptali se, jestli je biblické dávat tyto desátky z čisté mzdy nebo z hrubé mzdy. To je v podstatě dobrý dotaz, že? Protože jako mezi tím je obrovský rozdíl. Mezi tím, co dostanete na účet od svého zaměstnavatele, a tím, jaké jsou celá ta hrubá mzda, no, tam je rozdíl mnoha tisíc korun. Takže lidé chtěli mít čisté svědomí, přicházeli s tím, jestli mají dávat z hrubé nebo z čisté mzdy. Když si pomínám na jednoho bratra, který za mnou přišel a říká, Zenku, mám takový problém, já dávám desátky, nemám z toho radost. Víš? Vždycky, když dávám ty peníze do sbírky nebo to pošlu na účet, tak to mám zkažený den. A já jsem se dočetl v 2. Korinským 9. kapitole 7. verši, že radostného dárce miluje Bůh. A tak já si myslím, že bylo lepší, abych nedával vůbec. Z toho budu mít mnohem větší radost, než když dávám ty desátky. Víte, desátky je možná takový dobrý orientační bod, ale v Novém zákoně nikde dávání desátku není nařízeno. Dávání desátku je starozákonní příkaz. Dávání desátku je něco, co se součástí Mojžíšovy smlouvy, nikoli smlouvy mezi člověkem a Pánem Ježíšem Kristem. Nikde se nedočtete v Novém zákoně o tom, že by křesťané dávali desátky. Ale odpověď na to hledání, kolik vlastně toho mám Bohu dát, spočívá právě tady v tom příběhu o té vdově.
Protože ona dokonce byla ještě pod tou starou smlouvou Mojžíšovou, ona měla povinnost dávat desátky podle Mojžíšova zákona. Ale pravděpodobně neměla ani z čeho, protože neměla žádné příjmy. A hlavně ona to pochopila tak, jak to pochopil, nebo jak to naplánoval Pán Ježíš. Ona neřešila, kolik musí dát, ale kolik chce dát. Neřešila, jestli má nebo nemá dávat desátky, jestli z hrubého nebo čistého příjmu, řešila svůj vztah s Bohem. A vyřešila to tím, že se rozhodla dát Bohu dispozici úplně všechno, čím disponovala. Dala Bohu vše, co měla. Tak jsem přemýšlel nad tím, co se musí stát v životě člověka, aby došel do takového toho vztahu s Bohem. Aby přestal řešit, kolik musí, ale aby ve vztahu s Bohem dával tolik, kolik chce, a zároveň to bylo všechno, co má. Napadly mě tři takové postoje, tři takové věci, které jsou zásadní pro to, aby člověk dal jinému, ať jinému člověku nebo Bohu, víc, než kolik musí na základě povinnosti. Víc, než jenom to, co mu zbyde od nedělního oběda. Ta první věc, která zásadním způsobem ovlivňuje, kolik dáváme, je láska. Nikdo nedokáže druhému dát maximum, pokud ho nemiluje. Nikdy nikdo nedal druhému víc, než milenec ženě, kterou miluje, nebo žena muži, kterého miluje, a nebo třeba rodiče svým dětem. Proč? No, protože je to propojení lásku. Protože oni si dali svoje životy. Víte? Pokud to není jenom nějaký kalkul partnerský třeba, pokud je to opravdu láska, tak ti dva se jeden druhému naprosto odevzdali. A už pak nepočítají, jestli je to 10% nebo 5% nebo 35%. Chtějí tomu druhému dát úplně všechno. I za cenu třeba, že sami nějakým způsobem budou mít míň. Rodiče, kteří opravdu milují děti, svoje děti, tak se snaží jim dát všechno, co je potřeba, aby oni mohli normálně žít. Rodiče, hlavně když jsou děti malé, tak jsou schopni nespat řadu nocí, jenom proto, aby bděli u svých dětí, když jsou třeba nemocné. Když děti prochází nějakými problémy, tak možná ty rodiče s tím mají větší starost než ty děti, protože to leží na nich, protože to břemeno, které nesou ve svém srdci. Spousta rodičů, znám spoustu rodičů, kteří proplakali celé roky kvůli svým dětem. Protože je milují. A byli by ochotni položit pro ně svůj vlastní život. Vzpomínám na jeden pár, který měl 4 děti a zrovna ty děti prožívají takové to pubertální období a dělali si, co chtěli a měli problémy se vším možným. Ty rodiče byli věřící a chtěli, aby ty děti byly věřící, ale ty děti šly vloženě svými vlastními cestami. Ta žena se ptala toho muže, co budeme dělat? Co budeme dělat? A ten táta nebo ten manžel odpověděl, no tak prostě pro ně položíme život. Víte, to je láska. Když rodiče pokládají život pro své děti, když muž pokládá život pro svou ženu, a samozřejmě třeba i žena pro svého muže. Láska je to, co člověka vede k tomu, že přestane se dívat, kolik mu v té peněžence zbyde a kalkulovat s tím, co si ještě může koupit a dá všechno, co je třeba v tu chvíli dát. Všechno, co má v srdci. Sám sebe, se vším, čím disponuje. Celý svůj bios, celé své živobytí. Ta druhá vlastnost, která motivuje lidi dát mnohem víc, než vyplývá z nějaké povinnosti, je úcta, respektive respekt. Úcta, respekt. Jestliže znáte nějakého člověka, kterého si nesmírně vážíte, pro jeho třeba schopnosti, pro jeho moudrost, pro dílo, které vykonal tady na zemi, pro jeho poctivost, tak mu dáte mnohem víc, než komukoliv jinému. Protože si ho prostě vážíte. Chcete nějakým způsobem dát najevo ten respekt, tu úctu, kterou k němu máte. Když jdete do dobré restaurace, dobře se tam najíte,
rychle a dobře vás obslouží a nemáte pocit, že z vás sedřeli kůži, tak jim dáte nějaký ten tringelt. A někdy i poměrně vysoký, že chcete ocenit to, že na rozdíl od jiných restaurací, kde jste museli dlouho čekat, nebo byla tam protivná servírka, anebo to jídlo bylo připálené nebo přesolené, že tady se o vás postarali nadstandardně. Dali vám víc, než museli. To respekt, to úcta, uznání kvalit toho druhého. A ta třetí věc, která motivuje lidi dát víc, než musí, je vděčnost. Vděčnost, když ten druhý se pro vás nějakým způsobem obětuje. Když ten druhý vás třeba zachrání. Člověk, kterého jiný člověk vytáhne z vody, protože se topil někde v rybníce, tak tomu svému záchránci by dal úplně všechno, protože si uvědomuje, že mu dluží úplně všechno. Že kdyby ho ten člověk za cenu rizika, riskování vlastního života nevytáhl z té vody, tak byl mrtvý. On ví, že jenom to, že dýchá, je díky tomu zachránci. To je vděčnost, obětavost. A tyto tři věci, věřím tomu, musely být hluboko v srdci té vdovy. Láska, úcta a vděčnost vůči Hospodinu. A je zajímavé, že to byla žena starého zákona. To bylo ještě před smrtí, před obětováním Pána Ježíše Krista. Ona přesto Hospodina milovala, tak jak to ostatně je v Mojžíšových knihách, Hospodina ze vší své síly, celým svým srdcem, celou svou myslí. Respektovala ho jako panovníka Izraele a byla mu vděčná za to, že jí žehná, přestože byla chudá jako kostelní myš. Byla vděčná za to, že Bůh jí dal život. Byla vděčná za to, že je součástí Božího vyvoleného národa. A tyto tři věci, které měla ta vdova ve svém životě, jsou zároveň stavebními kameny naší víry, našeho vztahu s Bohem. Jestli spekulujeme nad tím, jestli Bohu máme ještě něco dát, jestli už dáváme dost, tak vždycky se to odvíjí od toho, jestli náš vztah s Bohem tvoří láska, úcta a vděčnost. Jestli na tom máme postavenou svoji zbožnost, svoji víru. Já na závěr přečtu z listu Galackým z 2. kapitoly ještě 20. verš. Galackým 2. kapitola 20. verš. Slova apoštola Pavla. Nežije už já, ale žije ve mně Kristus. Život, který nyní žijí v těle, žijí ve víře v Syna Božího, který si mě zamiloval a vydal sebe samého za mě. To je vyznání člověka, který dal Bohu úplně všechno. Celý ten svůj bios, celé to své živobytí, celou svoji existenci. A když se podíváme na ten jeden jediný verš v listu Galackým, tak vidíme, že v srdci apoštola Pavla byly všechny ty tři věci, o kterých jsem tady mluvil. V tom jednom jediném verši se dají všechny ty tři věci najít. To první, které tam čteme, je, že on říká, že Ježíš si ho zamiloval. Syn Boží si mě zamiloval. Pavlův vztah k Bohu byl postavený na lásce. Víte, on pronásledoval církev, on nenáviděl církev. Byl na cestě do Damašku, kde měl v plánu a měl na to dokonce nějaký papír s razítkem od svých nadřízených, že tam půjde, pochytá tam křesťany, dá je do vězení a možná je nechá ukamenovat. A tam se setkal někde na té cestě k Damašku, se setkal s Pánem Ježíšem Kristem, už vzkříšeným, oslaveným Božím synem. A to změnilo úplně radikálně jeho způsob myšlení, jeho způsob bytí. A on se odevzdal Pánu Ježíši úplně celý. A zamiloval si ho, protože pochopil, že Ježíš zemřel na kříži taky kvůli němu. Že on potřebuje Ježíše, jeho spasení, oběť, jako kdokoliv jiný. A Pavlu život byl život lásky ke Kristu, lásky k Bohu. Když budete číst 1. Korinským 13. kapitola, to tam prostě na vás křičí z každého slova. Nejdůležitější ze všeho je láska. Apoštol Pavel byl služebník lásky. Poznal Boží lásku k sobě a dokázal ji zrcadlit a vracet Bohu zpátky. Ta láska mu umožnila Bohu dát úplně všechno. Druhá věc, která z toho vyplývá, že měl ohromný respekt a úctu
k Bohu. Samozřejmě jako bývalý farizeus, měl, to byl základ jeho zbožnosti, respekt, úcta nebo bázeň před Hospodinem. A ještě se tomu přidal ten respekt, úcta a bázeň vůči Pánu Ježíši Kristu, protože on tady v tom jednom jediném verši Ježíše nazývá jednak synem Božím, což už samo o sobě je samozřejmě velmi silný výraz, a nazývá ho Kristem. Kristus není jméno, Kristus je titul. Titul, který měli farizeové vyhrazený pro pomazaného krále, panovníka Izraele, který přijde na konci věků a nastolí svoji vládu v Izraeli. Jestli Pavel nazývá Ježíše Kristem, tak říká, toto je pomazaný král Izraele, můj pomazaný král. To je vyjádření úcty, respektu a bázně před autoritou někoho, kdo si ji opravdu zaslouží. A ta třetí věc, která tam je v tom 20. verši, vydal sebe samého za mě. Poslední slova toho verše. Vydal sebe samého za mě. Pavel věděl, že na tom kříži měl umírat on. Věděl, že on, ač zbožný farizeus, byl na cestě do zahynutí, do pekla. Ale Pán Ježíš zemřel na kříži a vykoupil ho svojí obětí. Pavel byl muž lásky, muž úcty, respektu a muž veliké vděčnosti vůči Bohu, vůči Pánu Ježíši Kristu. Přemýšlejme nad těmi slovy. Přemýšlejme nad tím, co představuje ta vdova, co představuje život apoštola Pavla. Přemýšlejme nad tím, jak je náš vztah k Bohu. Jestli je to tak, že bychom mohli říct s tou vdovou, nebo s Pánem Ježíšem, který komentuje tu vdovu, dal Bohu vše, co měl. Celé svoje živobytí. Celý svůj bios. Už si jako člověk nedělám nárok na nic z toho, co mám. Ať se bavíme o penězích, ať se bavíme o čase, ať se bavíme o energii, o síle. Jsem tady, protože jsem umřel, jako apoštol Pavel, Pánu Ježíši Kristu. Už nežiju já, žije ve mně Kristus. Přemýšlejme tedy nad tím, kdy v našich životech Bohu dáváme jenom to, co nám zbyde. Anebo to, co vnímám jako povinnost, vyplývající třeba z členství v církvi bratrské. A co je, když mu dáváme celé svoje živobytí. Protože Bůh je tak úžasný a velký, že mu nepatří nic jiného, než všechno to, co máme. Nic menšího. Nejde o ta dvě lepta, jde o to, že dávám Bohu vše, co mám a stávám se na něm úplně závislý. Pojďme se teď chvíli stišit. Můžeme si k tomu stoupnout a chviličku můžeme být ticho, jenom přemýšlet nad těmi slovy. A pokud máte v srdci něco, co chcete Pánu Bohu říct, tak mu to řekněte, ať už nahlas nebo v myšlenkách, ale dejte to Bohu, nenechejte to odejít a dovolte Duchu Svatému, aby se vás teď dotkl a já se potom budu modlit nahlas. Hospodine Bože, děkujeme ti za to, že jsme tě mohli poznat jako úžasného, slavného, mocného Boha, Pána Pánu a Krále Králu. Děkujeme ti, že jsi nás povolal do života, že jsi nám dal poznat, že jsme se mohli setkat s tvojí láskou, poznat tě jako krále, poznat za to taky to, že jsi za nás před 2000 lety skrze svého syna položil život, Pane. Že jsi se stal obětí za naše hříchy, za naše nemoci, za naše bolesti.
Pane, tak nám prosím odpust, kdykoliv jsme ve svém životě svůj vztah k tobě, Pane, degradovali jenom nadávání zbytku. Odpust nám, kdykoliv jsme tobě, který jsi panovníkem nade vším, dávali jenom to, co nám zbylo. Pane, děkujeme ti za příklad té vdovy, děkujeme ti za příklad apoštola Pavla a prosíme tě, abychom i my mohli skrze lásku, skrze úctu a skrze vděčnost, Pane, dát všechno, co máme, celé naše živobytí, celý náš život, všechno, čím vládneme, ať jsou to peníze, čas, síla, talent, dary, dát tobě, Pane. Pane, prosíme tě, vem si naše životy a jednej s nimi tak, jako ty sám chceš. Prosíme tě za to, aby ty si vládl, panoval nad nimi, abychom si nic nenechávali sami pro sebe. Ukaž nám, co to znamená v tom praktickém životě každého z nás. Co to znamená v našich rodinách, co to znamená v našich zaměstnáních, v naší škole, mezi našimi přáteli, co to znamená, když trávíme volný čas. Pane, prosíme tě za to, aby jsi všechno to, co máme, vzal a použil ke své slávě. Amen.